Ahoj. Byl jsem teďka svědkem takové nemoc pěkné výměny názorů a tak mi napadlo, že bych mohl zkusit využít tuhle inspiraci jako jeden další tip. U nás v kreativních kreaturách si tak nějak všichni uvědomujeme, že si profesionálové pomáhají. Ale s tím je spojená ještě jedna věc. Respektování práce jiných. Pokud se někdo považuje za profesionála a plive špínu na podobor někoho jiného. Ten jeho podobor je ten jediný, správný a svatý a všechno ostatní je odpad, tak není profesionál. Konkrétně šlo o to, že nějaký ilustrátor opovrhoval prací jiného ilustrátora v rámci specifického žánru. Je takový trend, že v tuhle chvíli se po minimalismu zase vrací hyperrealismus a mladší tvůrci mají tendenci uznávat jenom to svoje. To je v pořádku. Ten koloběh se opakuje pořád do kolečka. Vždycky mladší tvůrci opovrhují tím, co bylo předtím. Ale je v pořádku jako s tím nesouhlasit, že je v pořádku, že to někdo nemá rád. Ale používat sprostý slova v naprosto nesouvisející komunikaci a nadávat na to, že práce někoho jiného je odpad, která ale může mít jakoby nějakou pořád hodnotu, protože je v tom nějaký skill, nějaká dovednost naučená. Jenom to prostě není ta hyperrealistická, do detailu propracovaná na 1084 vrstvách rozkreslená ilustrace. Je to prostě něco minimalistického, tak jenom protože je něco minimalistický a nestráví na tom člověk 10 000 hodin, neznamená, že to je odpad. Ostatně právě na tom minimalismu se ta práce pozná daleko víc, protože teprve tou zkušeností a velkou hromadou odpracovaných obrázků člověk je schopný ve třech linkách vystihnout podstatu někoho, ať už je to třeba portrét. Ve zkratce, zbytečně jsem se rozkecal. Pokud jsi profesionál, i když se ti práce někoho jiného nelíbí, tak nemá smysl ji očerňovat. Můžeš nesouhlasit s jeho postupem při zveřejňování, s jeho komunikací, to je v pořádku. Ale tvrdit, že je něco odpad, jen proto, že to je jiný podobor než ten tvůj vlastní, to přece není profesionální. A naopak ta největší profesionalita a největší kreativní tvoření a práce vzniká ve chvíli, kdy se ty obory prolínají, a ne ve chvíli, kdy se všichni navzájem budeme plácat, že to, že si děláme tady malinkatej níž, tak my jsme ti jediní umělci a všichni ostatní jsou odpad. Takhle to přece nefunguje. Je to pokora, ke které se člověk musí propracovat trošku. Pokora k práci jiných, ke zkušenostem. Můžu nesouhlasit s jeho politickým názorem, můžu ho cíleně ignorovat, ale označovat za odpad to, že někdo dělá dětské ilustrace, to mi nepřijde moc šťastný. Tak podstatou dnešního tipu je být pokorný a přijímat a nechat se inspirovat i jinými obory, než je ten můj vlastní nebo podobory. A příště zase něco veselějšího.